Celým tělem. To nepije. Pojď mi to, já ti to... Co to je? Chytej, jo, já ti to odpálím. Já ti to zase odpálím. No, tak spál. Musíš na mě, a teď já, jo. Ty vole. Co to je? Já jdu taky platu. Ty vole. Hej, ti to vždycky asi dozadu, veď? Co? Ti to vždycky asi dozadu. Ty to střídáš, ty vole. To je sranda. To je sranda. Evelyn, vole. To byla přijel. Byla. Zahova. Tak chytej, no. Ho víš, já. Ale se do toho teda chci. Ty natáčíš, vole. Jak prdel. Já to rád do toho pak na autobí. Ne, vím. Jo. Hezky se trefila po dlouhé době.